Dobrý den. Já se omlouvám, že nemám roušku, ale zase mám rozestup. A kdo by nechtěl mít roušku, tak nemusí nedýchat. Tak já bych začal toho, ještě teda než začnu hrát o Malém princi, tak se zeptám, všichni jste v pořádku, slyšíte mě dobře, není to moc náhlas nebo špatně, jo dobrý. Děcka, znáte Malého prince? Četli jste to někdo? Na poslouchání, počkejte. Jako pohádku jste to. A dobrý to bylo. A to neviděl. Se musím podívat. Tak jestli jste to viděli, nebo i vy dospělí, co jste to četli třeba, tak určitě víte, že to vlastně není úplně pohádka pro děti. Jo. Já totiž, když jsem ji dostal jako malý, já jsem měl jednou jedničku na konci první třídy, pak už to úplně nešlo, ale za to jsem dostal toho Malého prince a četl jsem si to doma a moc mě to nebavilo. Já jsem se na to díval, na ty planety, bylo to pěkný, ale potom, když jsem byl starší, tak jsem se na to podíval znovu a četl jsem si to a daleko víc se mi to líbilo. Já to říkám proto, že samozřejmě, že to všechno pro vás, ale abyste se nedivili, že dost věcí je tam pro rodiče. Protože vy všechno už chápete, nebo jak, když jsem byl malý, tak jsem to chápal. A jak jsem starší, tak spoustu věcí zapomínám. Tak proto já to hraju trošičku pro dospělý. Občas, tak se nelekněte. Tak, to byla ta první věc. Druhá věc, kdo to četl, víš, jak tam jsou všechny krásný obrazy. Mně se tam všechny nepodařily dostat. Například jeden obraz, nevím, jestli si na něj vzpomenete, kdy malý princ seděl u kolejí a díval se, jak jedou vlaky. A v těch vlacích seděli lidi a ty lidi už nevěděli ani kam jedou, ani proč jedou, ani se nedívali z okna. Protože to nezajímalo, jenom prostě někam jeli, asi do práce, nebo se snažili něco udělat. A to je dost obraz dnešní doby. My taky pořád někam jezdíme a vlastně často nevíme ani proč, nezastavíme se. A tenhle ten obraz se mi tam nepodařil dostat. Tak jsem si říkal, no to je škoda, tak udělám písničku a v té to bude. Tak jsem udělal písničku a pak jsem ji zahrál a jedna paní mi říkala, no ale ona to tam není. Já jsem tam jako udělal na začátku, že já rozjedu vlak, takže tam dělám hufíha, což je takový trapný, ale prostě to je jediný, co se mi tam podařilo z toho vlaku dostat. Pak už si zpívám o ničem jiném. Tak abyste se nedivili, proč to tam dělám. Já si tu písničku zahraju, někdy nutím lidi, aby se mnou jako rozjížděli ten vlak, ale myslím, že to není třeba. Já si ho rozjedu sám, kdo chce, může se připojit teda. A do toho budu zpívat věci, které jsou důležité pro mě, abych se dostal do tohohle příběhu. A protože celý tenhle příběh začíná na poušti, tak já si tady pustím dešťostroj. Ne, že bych chtěl jako dešť, ale když se zaposloucháte, nevím, jestli to slyšíte všichni. Já to počkat zkusím takhle. Slyšíte to? Jo. Tak ono to připomíná dešť, ale taky to mně připomíná písek, který se přesýpá na poušti. A jelikož všechno tohle se událo na poušti, tak se mi to hodí. Tak já teda začnu. Končí den, slunce mizí, v něm vidím jen. Jak nad zemí se ztrácí čas, prý kdo jsme my a co je v nás. Tam nade mnou se ztrácí čas, prý kdo jsme my a co je v nás. Tam nad zemí se ztrácí čas. Vesmír tichý, moře snů.
písek bílý, do něj klesnu. Tam nad zemí se ztrácí čas. Prý kdo jsme my a co je v nás, tam nade mnou se ztrácí čas. Prý kdo jsme my a co je v nás, tam oslovil mne jeho hlas. Vám rád začal vyprávět. Já. Se omlouvám, normálně to hraju díl. Tak, a teď bych vám rád začal vyprávět o Malém princi. Víte, dosud nikdy jsem o něm nikomu pořádně nevyprávil. Je tomu jistě 6 let, co můj přítel odešel. A předtím, než jsem ho potkal, jsem neměl nikoho, s kým bych se mohl doopravdy popovídat. Tu se mi jednou na Saháře na poušti poroukal motor. Něco se v něm polámalo. A jelikož jsem sebou neměl mechanika ani cestující, chtěl jsem se do té nesnadné opravy pustit sám. Byla to totiž pro mne otázka života a smrti. Měl jsem vodu sotva na týden. První večer jsem tedy usínal na 1000 mil od jakékoliv obydlené končiny. Dovedete si proto představit, jaké bylo moje překvapení, když mě na úsvitě kdosi probudil. Vyskočil jsem, jako když do mě hrom udeří. Rozhlédl se kolem sebe a spatřil zvláštního človíčka, který si mě vážně prohlížel. Toto je jeho nejlepší znázornění, které se mi později podařilo udělat. Já vím, není ani zdaleka tak půvabný jako model, ale to už mi musíte prominout. Dospělí mě totiž odradili od umělecké kariéry, když mi bylo 5 let. A proto jsem se nenaučil kreslit nic jiného, než otevřené a zavřené hrozniče. Ale snažil jsem se. Jenomže se mi to na začátku příliš nedařilo. Tu byl Malý princ velký, tady zas příliš malý. Taky jsem nevěděl, jakou barvu dát jeho oblečení a vůbec všel, jak jsem tápal. Možná, že jsem se zmýlil v některých důležitých podrobnostech. Jenomže to už mi musíte taky prominout. Malý princ mi totiž nikdy nic nevysvětloval. Možná si myslel, že jsem takový jako on. Jenomže já bohužel nedokážu vidět beránka přes nakreslenou krabičku. Jsem totiž jako dospělý. Zestárl jsem. Dlouho mi proto trvalo, než jsem pochopil, odkud Malý princ přichází. Nebojte, já ho dám pak nahoru. Zdálo se totiž, že Malý princ, který se mě stále na něco vyptává, mé otázky vůbec neslyší. Vše mi poznanáhu objasnila, až jeho slova náhodně pronesená. Tak jsem se například dozvěděl, že planeta, odkud pochází Malý princ, není tato planeta Země, ale je o malinko větší než dům. To mě nemohlo vůbec překvapit. Dobře se totiž věděl, že kromě velkých planet, jako je Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, které mají jména, existují ještě stovky další, které jsou tak malé, že je těžké je spatřit alespoň dalekohledem. Když hvězdář takovouhle planetu objeví, dá jí například název Asteroid 3252. Mám vážné důvody domnívat se, že planeta, odkud pochází Malý princ, je asteroid B612. Jen jednou ho totiž spatřil jeden turecký hvězdář v roce 1906 a vydal o svém objevu velmi rozsáhlý výklad s ukázkami na Mezinárodním astronomickém kongresu, jenomže mu nikdo nevěřil, protože byl nezvykle oblečený. A to víte, jak dneska někdo nosí turban, tak se mu nevěří. Bohužel. Ovšem, pro dobrou reputaci planety B612 přinutil jeden turecký diktátor pod trestem smrti, aby se jeho lid oblékal po evropsku. Hvězdář vydal znovu své prohlášení v roce 1920, ovšem tentokrát ve velmi elegantním fraku. A všichni mu uvěřili, protože fraky se dříve nosily. Já se hrozně omlouvám, že vám vykládám takovéhle podrobnosti o té planetě a že vám říkám její číslo. Jenomže dětská to říkám jenom a jenom kvůli dospělým. Dospělí si totiž potrpí na číslice. Řeknete například o svém kamarádovi dospělým, nikdy se vás nezeptají na věci podstatné, nikdy neřeknou, aha,
Hele, a jakou má rád barvu? Hraje rád hry? Sbírá rád motýly? Ne, vždycky se zeptají. Mm-hmm. A kolik mu je let? Kolik váží? Kolik vydělávají jeho rodiče? Jo, a jakou má školu? A teprve potom si myslí, že ho znají. Řeknete-li dospělým, viděl jsem nádherný dům z červených cihel, na oknech z muškáty a na střeše z holuby, nedovedou si ho představit. Musíte říct, viděl jsem dům za 10 milionů korun. Jo, to potom všichni vyskočí a zvolají, oh, no tak to musí být nádhera. No a tak řeknete-li, že důkazem toho, že Malý princ skutečně existuje, je prostě to, že je půvabný. Že se hezky směje a hlavně, že chce beránka. A chce-li někdo beránka, je to jasný důkaz o tom, že existuje. Dospělí se s vámi budou bavit dál jako s dětmi. Ovšem, řeknete-li jim, důkazem toho, že Malý princ skutečně existuje, je to, že bydlí na planetě B612, což je asteroid, tak vám uvěří a přestanou s otázkami. Už jsme takoví. Nesmíte se děti na nás za to zlobit. Děti by měly být schovývavé k dospělým. Jenomže my, co chápeme svět, nestaráme se, doufám, tolik o číslice. Rád bych začal své vyprávění tak, jak začínají pohádky. Chtěl bych jenom říct, že byl jednou jeden malý princ. Ten bydlil na planetě, která byla jenom o malinko větší než on sám. A ten malý princ hrozně moc potřeboval přítele. Začínáme. Na jeho planetě rostly vždy jen úplně obyčejné květiny, ozdobené jenom jednou řádkou okvětních plátků. Nezabírali místo a vůbec nikoho nerušili. Jednoho dne ovšem vyklíčil ze semene přivátého bůh ví odkud výhonek, který se nepodobal jiným proutkům. Po pár dnech výhonek začal hnát do květu. A když se objevil obrovský pupen, malý princ tušil, že z něho vypučí něco zázračného. Jenomže květina se nechtěla ukázat celá pomačkaná jako vlčí máky. O ne, byla to parádice. Objevila se až jednoho rána při východu slunce. Počkejte. A ta květina, která se tak dlouho připravovala, řekla. Ach, jsem celá pomačkaná. Promiňte, prosím, právě jsem se probudila. Je, vy jste krásná. Že ano. A přišla jsem na svět zároveň se sluncem. Myslím, že je čas posnídat. Postaral byste se, prosím, o mne? To víte, jsem jediná na světě. Ale jistě, zalej vás, tady mám vodu. Děkuji. A zítra mě můžete zase osvěžit. Ale teď už, prosím, jděte. Tak jo. Uhu. Ano, už je ráno. Jo, promiňte, zapomněl jsem, tady máte vodu. Děkuji. Nemáte zač. Uhu. Já vím, už je ráno, tady máte vodu. Děkuji. Nemáte zač. Uhu. Já vím, už je ráno, tady máte vodu. Děkuji. Nemáte zač. Tak to teda nemám. Promiň, dělala jsem si jenom z tebe legraci. Vidíš ty trny? Jo. Jen ať si přijdou tygři se svými drápy. Já se tygrů vůbec nebojím. Jenomže daleko větší hrůzu mám z průvanu. Neměl bys si, prosím, pro mne zástěnu? To víš, jsem jediná na světě. Cože? Hrůzu z průvanu? To není zrovna moc šťastné pro květinu. Ale prosím tě, máš to tady špatně položené. Tam, odkud přicházím? Ale jak víš, odkud přicházíš? Vždyť si vyklíčila tady. Ale nech si toho ty hní do pichu. Tak já nevím, kde máš tu zástěnu. No nemám ji. Vždyť jsi se se mnou bavila. Tak aspoň vodu. Vodu mám, tady je. A ještě. Běžím. A ještě. A ještě. A dost. Podívej, jsi moc krásná a chtěl jsem tě mít rád. Jenomže jsem unavený a naštvaný. Asi půjdu. Ty nikam jít nemůžeš. Tak sbohem. No. Sbohem, říkám. Promiň. Možná jsem se chovala trošičku hloupě. Odpusť mi to. Hele, mám tě ráda, ty jsi to nevěděl, je to moje vina. Jenomže ty mě pořád rozčekuješ. Například teď. Hele, řekl jsi, že odejdeš a sedíš tady. Hele, chtěl jsi odejít, tak jdi. No jdi. A tak malý princ šel. Tedy odletěl s tažnými ptáky.
Já se hrozně omlouvám, ona celá tahle historie byla o hodně delší. Jenomže já ji zkrátil, protože v životě utečou důležité věci hrozně rychle. Malý princ teď tedy cestuje po vesmíru po planetách. První planeta, kterou malý princ navštívil, vypadá asi nějak takhle. Jo? Je malá a na celé té planetě žije jenom jeden starý vousatý král. Ne, tady bude, počkejte. Se omlouvám, paní, já jsem se oholil nedávno, ale... Ne, tak počkejte. Třeba nerostou. Ještě ne. Ještě chvíli. Zkusím takhle. Jsem neodhadl barvu, ale nevadí, je to lepší. No. A hleďme, poddaný, pojď blíž, ať tě lépe vidím. Jejda, jak víte, že jsem poddaný? Ale prosím tě, všichni jsou pro mě poddaní. Ty jsi zívr, v přítomnosti krále se zívat nesluší. Zakazuj ti to. No ale já si nemůžu pomoct, jsem unavený. Tak ti tedy přikazuji, aby si zíval. Již dlouho jsem neviděl nikoho zívat. No? Ale přikazuji ti to! No ale teď nemůžu, bojím se. Tak ti tedy přikazuji, aby si chvílemi zíval a chvílemi ne, no. Vy se zlobíte? Jistě. Jsem totiž absolutistický mocnář a nesnesu neposlušnost. Jenomže jsem taky dobrá, tak ti odpouští. Děkuji. Vaše veličenstvo, mohu se zeptat? Přikazuji ti, aby se ptal. Vaše veličenstvo, mohu se posadit? Přikazuji ti, aby ses posadil. Pojď tady vedle. Vaše veličenstvo, čemu všemu vládnete? Podívej, tak já vládnu asi tak tomuhle všemu. Tomu všemu? Jistě. A hvězdy vás také poslouchají? Nesnesu neposlušnost. Ty brďo, kdybych já měl takovou moc, přál bych si vidět několik západů slunce během jednoho dne. Prosím vás, ať zapadá slunce. Ale podívej, hele, kdybych měl generála a řekl mu, ať se promění ve cvrčka a on mě neuposlechl, čí by to byla vina? No vaše, jistě. Od každého totiž můžu žádat jenom to, co mi může dát. No to chápu, ale co ten můj západ slunce? Budeš ho mít? Vyžádám si to, ale až pro to bude vhodná příležitost. No a kdy to tak bude? Tak... Já myslím, že psali dneska o 9:30 večer. Aha, no chápu. Já už půjdu. Nechoď! Kdyby si vaše veličenstvo přálo, aby jeho rozkazy byly přesně uposlechnuty, mohlo by si přát, abych tak do minuty zmizel. Myslím, že proto jsou velice vhodné podmínky. Počkej! Jmenuji tě svým ministrem zahraničí! Děcka, a jak tak malý princ letěl, tak si říkal, že ti dospělí jsou trošku divní. Další planeta, kterou malý princ navštívil, byla velice podobná téhle. Takže ji tam nechám. Jo? Na té planetě žil člověk ovšem úplně jiný. Na té planetě žil člověk, který se bral velice vážně, byl hodně domýšlivý a nosil takový divný klobouk. Tahle planeta se mi hraje dost dobře. Nevím proč, možná nějaká charakterová vada. Počkejte. Hop, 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 já, to je nádhera, tohle co, to je místečko, to je tělo tohle, ale, hleďme, obdivovatel, hele, pojď blíž, ať mě lépe vidíš. Jejda, vy máte ale vtipný klobouk, viď, prosím tě, ten mám proto, abych mohl zdravit, když mě z jásotem vítají. Jenomže tudy nikdo nikdy nejede. Ale víš co? Zatleskej, ukážu ti to. Ale prosím tě, to musíš odhodit konvičku, mladej. No tak, znova, jeden. Jsi nemožný, ale posaď se tady a pomožte mu. Tleskejte pořádně. Chod tak pořádně. Čelom, díky, díky. Ahoj. Dobrý děvčata, nemůžete mi čeknout. Jo, ahoj, děkuji.
Ale to koukáš, co? No, to teda koukám. Hele, co máme udělat, aby ti spadl ten klobouk? Cože? Nic. Nic. Hele, obdivuješ se mi, že jo? Co to znamená obdivovat se? No, obdivovat se znamená, že uznáš, že jsem ten nejkrásnější, nejlépe oblečený a hlavně nejchytřejší člověk tady na této planetě. Ale vždyť jsi na té planetě sám. To nevadí. Stejně se mi obdivují. No tak jo, obdivuji se ti. Ale nevím, proč by tě to mělo zajímat. Ahoj. Nazdar. A jak tak malý princ letěl, tak si říkal, že ti dospělí jsou fakt divní. Další planeta, kterou malý princ navštívil, byla zase velice podobná téhle. Takže ji tam nechám. Na té planetě... Já se omlouvám, já šetřím, jo, ale hlavně... Hlavně, prosím vás, já jsem si říkal... No, oni ty planety jsou hezké, jo, ale mě úplně... Že místo toho, že bysme... Ono jich je hodně, že bysme místo toho si zahráli hazard. Co říkáte? Paní chce, že jo? Jo, ale ne, uděláme to takhle. Hazard děti, to se dozvíte, jo? Dneska je to prý až od 18 dovolený, ale já poruším pravidla. Já to nemám rád, ty pravidla. Takže prosím vás, takhle. Tady do klobouku nahážu planetky jako papíry s planetkama, které bych zahrál. Pak někdo z vás vylosuje to, co vylosujem, zahraju. Jde to takhle? Jo, dobrý. Takže nejdřív přečtu. Takže jedna z planet, na ní je lampář. Lampář, já nevím, jestli znáte děti, to byly takhle lampy plynové, k tomu chodili lidi, kteří to večer rozžínali a ráno, znáš to, takový, no, pracovní rituál, mi to dneska moc nebaví, lidi, jo? Tak, další, biznismen, to myslím, že znáte, to jsou ti, co počítají, chtějí všechno vlastnit, těch je dneska dost, skoro všichni jsme, tak, a potom, opilec. To myslím, že u nás nemusím vůbec, jo, vysvětlovat. Takže, tohle jsou možnosti, kdo bude volit. To doufám, že všichni, ale kdo bude losovat. To je gambler najednou, to je pěkný, ale vy, maminko, do dceru byste nechala, aby nic, pojďte. Ano, ty, zatleskejte, mamince. Ne, tak... Pochopte, proč děti by se to mezi sebou záviděli, vám to dospělí budou přát určitě. Já se nedívám, teda vy se nedíváte, já můžu. Přečtěte, já mám základku jenom. Jde o pilec. To bude dobrý, holčičko, to teda. Já se omlouvám, já budu řídit docela brzo potom. Navíc mě bolí vždycky hlava, cítím se blbě. Trapně. Už byste ještě... Pojďte. Ne, maminko. Ne, vy. Tak jako nemůžu vybírat pod někoho jiného. Navíc, když jste si to vylosovala, já už nemůžu, ale že byste to zahrála vy. Ne, pojďte. Hele, já mám tady jenom k tobě kratičky. Hele, já mám tady takhle, když náhodou jako vyvolím toho opilce, tak tady takhle mám, to je jenom voda, ale jako rekvizita. Potom mám krátký text tady. Jenom takhle, jo, je to opilec. A hlavně, on ten opilec má velice nejistý krok, takže jeho planeta je hrozně malinká. Já jsem to vyřešil tak, že jsem tady udělám, tady jako mám rendlíček, vy si na to tady stoupnete a ona to pomůže. Pojďte. Jo. No tak na zem, dobře, jak chcete. Tak, pojďte. Zkuste. Jste kvalitní. Musíte oběma nohama. Normálně to lidem pomáhá vám, ne? Tak pojďte, musíte na tom stát, to je vaše planeta. Tak jo, jste připravená? Super, takže akce! Ahoj, co děláš? Pijí. A proč piješ? Protože se stydím. A proč se stydíš? A malý princ si říkal, že ta je fakt divná. Nejste kvalitní. Jo, zatleskejte. Já děkuju, jste fakt kvalitní. Jenom se zeptám, jak se cítíte? Po tomhle. Nic moc. Ne, to je dobře. Já totiž dělám výzkum pro alkoholické léčebny. Teďka prý koronaviru se to daleko zhoršilo. Všeobecně jako doma. Tak jako jste kvalitní, když ne,
Protože kdo s tímhle s tím nemá problémy, tak má problém většinou s alkoholem, zatímco vy ne, ale nemyslete si, že nemáte jiný problém, jo? To zase... My všichni máme problémy, opravdu. Já nevím, já jsem si vybral tyhle planety, protože s těma mám problém já. Proto je hrajem. Teď teda přijde jedna planeta, s kterou problém nemám. Teda nemám problém osobní, ale hrát se mi hraje špatně, protože ta planeta je větší, žije na ně víc lidí, ale hlavně na ní žije člověk, který se tváří velice inteligentně a všechno zapisuje. Hned to bude. S tím mám problém. Tak jo. Valeta, badatel, pojď blíž. Je, dobrý den, co děláte? Já zapisuji, poněvadž jsem zeměpisec. Co to znamená zeměpisec? No, to je někdo, který přesně ví, kde co leží. Kde jsou města, hory, oceány a tak. Aha, konečně opravdové zaměstnání. Máte to tu hrozně hezké. Máte tu hory? To nemůžu vědět. A co řeky? To taky nemůžu vědět. No co, města, oceány? No to já nevím. Podívej, já jsem ti říkal, že jsem zeměpisec, nebadatel. Já nemám čas se toulat. To ty jsi badatel. Víš co, popíš mi svou planetu, já to zapíšu. Jejde, ale moje planeta, na té není nic moc zvláštního. Mám tam jenom 3 sopky, z toho jedna nefunguje. A mám tam taky květinu. Květiny my nezapisujeme. Jak to? Vždyť květiny to je to nejkrásnější. No, květiny jsou totiž pomíjející. Co to znamená pomíjející? No to znamená něco, čemu hrozí brzký zánik. Moji květině, že hrozí brzký zánik? No, no jistě. Aha. No a co mi tedy doporučujete, abych navštívil za další planetu? No, myslím, že bys měl jít na planetu Zemi. Má velice dobrou pověst. A to se divím, protože na planetě Zemi žije hodně přes 3 miliardy dospělých. Z té 3 miliardy dospělých je hrozně moc biznismenů, ještě víc opilců a úplně nejvíc domýšlivců. A my všichni si myslíme, že zabíráme hrozně moc místa. Ale to je hloupost. My jsme všichni jenom nadutí jako baobaby. Poslední planeta Země. Dobrou noc. Jejda, dobrou noc. Kde to jsem? Tady jsi, na Zemi, v Africe. Počkej, to na Zemi nikdo není. Tady jsi na poušti. Na poušti nikdy nikdo není. A? Hele, podívej. Moje planeta. Je. Tvoje planeta je moc krásná. Proč jsi sem přišel? Ale mám trampoty s květinou. Ach tak. Hele, kde jsou lidi? Na poušti je každý trošku sám. Sami jsme i mezi lidmi. Máš pravdu. Jejda si ty ale divné zvíře. Tenký jako prst a mocnější než prst krále. Každého, koho se dotknu, vrátím zemi, odkud vzešel. Jenomže tebe je mi líto. Ovšem, kdyby si chtěl, můžu se ti dotknout. Můžu tě vrátit k tobě domů. O, já můžu. Já moc dobře vím, co můžeš. Ale proč pořád mluvíš v hádankách? Všechny totiž rozluští. Aha. Hele, já asi půjdu. Ahoj. Já taky mizím. Nazdár. Ty brďo. To je ale divné zvíře, takové měňavé. A je pryč. No, tak já jdu. A hele, cesta. Všechny cesty vedou k lidem. Je? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Kdo jste? Jsme růže. Jsme růže. O ne. Právě jsem viděl 5000 růží v jedné zahradě. A ta moje mi přitom tvrdila, že je jediná na světě. Láska. Nazdár! Ahoj. Kdo jsi?
Jsem liška. Je. Pojď si se mnou hrát, je mi smutno. Nemůžu si s tebou hrát. Nejsem ochočená. Co to znamená ochočit? Ty nejsem odsaď, vy? Co hledáš? Lidi. Co to znamená ochočit? A lidi. Mají pušky a loví zvířata. Nepříjemné. Ale taky chovají slepice. Hele, je to snad jejich jediný zájem. Hledáš slepice? Ne, hledám přítele. Co to znamená ochočit? Ochočit znamená vytvořit pouta. Vytvořit pouta? Ovšem. Podívej, ty jsi pro mě zatím jenom chlapec podobný statisícům chlapců. A já jsem pro tebe taky liška podobná statisícům lišek. Jenomže když si mě ochočíš, budu pro tebe jediná na světě. A ty zase pro mě. Aha, chápu. Znám jednu květinu. Myslím, že jsi mě ochočila. Květina, jo? No, na zemi je vidět čelicos. To není na zemi. Na jiné planetě? Ano. A jsou na té planetě lovci? Ne. Zajímavé. A... Slepice? Taky ne. No, nic není dokonalé. Hele, víš, já se trošku nudím. Lovím slepice a lidi proto loví mě. Pořád dokola nuda. Jenomže napadá mě. Víš, jako kdyby si z mě ochočil, tak bude můj život prozářen sluncem. Já poznám zvuk tvých kroků, který mě vyláká jako hudba z doupěte. A potom podívej tamhle pole, k obilí. Fuj, nejím chleba. Obilí pro mě nic neznamená. Jenomže ty máš zlaté vlasy. Kdyby jsi z mě ochočil, já bych začala milovat šumění větru v obilí, protože by mě to připomínalo tebe. To by byla krása. Jejda, prosím, ochoč si mě. No tak jo, dobře, a co mám udělat? Ha! Ha! Je to hrozně těžký. Hrozně těžký, hele, musíš sedět tady, já budu sedět tady, jo? A budeme na sebe po očku koukat. Nejdřív já na tebe, pak ty na mě. Já na tebe, pak ty na mě. Pak oba dva a rychle pryč jako ženíc, jo? A zase, já na tebe, a ty na mě. Jo. Prosím tě, musíš se vždycky trošku přisunout, ať nesedíš tak daleko, jo? Takže, já na tebe, a ty na mě. No takhle trošičku se přesunte, ono tak. Já na tebe, a ty na mě. Takhle trošičku ještě, no tak. Já na tebe, dělám to dobře. Pšt. Nesmíš mluvit. Řeč je pramenem nedorozumění, víš? No, jenom já na tebe, a ty na mě. Takhle ještě, no, tak ono tak. Já na tebe, a ty na mě. A jsem ochočená. No to jsem šťastný, hele, a já už budu muset jít. Nechoď, budu plakat. A jak to, že budeš plakat? Vždyť si chtěla, abych si tě ochočil. Ovšem. No ale budeš plakat, takže nic z toho mít nebudeš. Ale budu. Budu. Vzpomeň si na to pole. A taky si vzpomeň na tu svoji růži. Už chápeš, proč je pro tebe jediná na světě? Hele, ostatní jsou taky krásné. Ale nelze pro ně zemřít. Ona jediná je daleko důležitější, víš? Prosím tě, protože jsi s ní trávil ten čas. A ještě jedno tajemství ti řeknu. Jsi navždy zodpovědný za to, co jsi k sobě připoutal. Ty jsi zodpovědný za svou růži. Chápeš? Chápu. No tak to zopakuj. Jsem zodpovědný za svou růži. Ještě. Jsem zodpovědný za svou růži. Pořádně. Jsem navždy zodpovědný za svou růži. A veselé. Jsem navždy zodpovědný za svou růži. Perfekt. Čau. Ahoj. Jsem zodpovědný za svou růži. Já jsem zodpovědný za svou růži. Nazdár. Jsem navždy zodpovědný za svou růži. Já jsem zodpovědný za svou růži. Jsem zodpovědný za svou růži. Já jsem zodpovědný za svou růži. Jsem navždy zodpovědný. Doufám jen, že mě tam dáli slunce prozáří. Taky doufám jen, že mě tam v poušti vítr zvedne za páži.
tak prosím, vem mě zpátky. Prosím, pust mě dál. Prosím, život je krátký a já bez tebe umírám. A já bez tebe umírám. A tak jsem ho tam potkal. Věrného své květině. Ten obrázek růže, který v něm zářil, i když spal. Byl to už 8. den, co jsem potkal malého prince. A právě když jsem dopíjel poslední kapku vody, poslouchal jsem jeho vyprávění o lišce. Říkal jsem mu, víš, to tvoje vyprávění, to je moc hezké, jenomže já už nemám co pít a vypadá to, že tu zemřeme. Ale tady už nejde o lišku. Jak to? Hele, umírám žízní. Jasně, podívejte se na něj, hele, malý princ. Nepotřebuje jídlo ani pití. Stačí mu trošička slunce. Jenomže já tady bez vody zemřu. Malý princ se na mě podíval. Vzal mne za ruku a řekl, ať jdeme hledat studnu. A tak jsme šli. I když bylo dost nepravděpodobné, že ji na poušti najdem. Ale co šlo dělat? Tak jsme se vydali. Kráčeli jsme několik hodin mlčky. Slunce už začalo zapadat a na nebi se objevily hvězdy. Chtěli jsme si odpočinout a tak jsme se posadili a dívali se na ně. Vidíš? Hvězdy. Hvězdy jsou krásné, protože někde u nich je skryta moje květina. No a ta poušť, ta je přece taky krásná, protože v sobě skrývá vodu. Chápeš? Jasně, chápu. Víte, když jsem byl totiž ještě malé dítě, bydlel jsem se svými rodiči ve starobylém domě, o kterém se vyprávělo, že je v něm skrytý poklad. Jenomže ho nikdo nikde neobjevil. A to není vůbec podstatné. Daleko důležitější bylo, že můj dům, kde se ve svých hlubinách skrývá tajemství. Chápete to? Podívejte, ať už jde totiž o ten dům, nebo o ty hvězdy, nebo o poušť. To, co dělá věci krásnými, to je neviditelné. To nevidíme. Malý princ byl šťastný, že ho chápu. Jenomže byl taky unavený a usínal, a tak jsem ho vzal do náruče a šel dál. Zdálo se mi, že jsem v životě nenesl nic křehčího. Dokonce jsem věřil, že na zemi neexistuje nic důležitějšího. Ale taky jsem věděl, že to, co tady vidím, my jsme jenom skořápky. To opravdu podstatné je neviditelné. No a jak jsem tak s malým princem kráčel, tak jsem za Úsvitu objevil studnu. Byl to zázrak. Všechno tam totiž bylo připraveno. Byl tam vědro, rumpál i provaz. Dotkl jsem se provazu a slyšíte? Probouzíme studnu a ona nám zpívá. Vytahoval jsem vědro pomalu nahoru. Postavil ho na roubeň, pěkně do rovnováhy. A potom jsem se z něho napil. Ta voda byla po tolika dnech mému srdci jako dárek. Bylo to všechno líbezné jako sváteční den. Malý princ byl taky šťastný. Poskakoval a říkal, vidíš, vidíš, a lidi pěstují ve svých zahradách 5000 růží.
Cestují auty a letadly a přece nenalézají to, co hledají. A přitom by to všechno mohli nalézt v trošičce vody a nebo v jedné jediné růži. Jenomže oči jsou slepé. Dobře vidíme jenom srdcem. Víš, ten můj příchod na zem. Zítra bude jeho výročí. Spadl jsem nedaleko odtud. Ty teď půjdeš opravit letadlo. Zítra večer se vrátíš. Já tady na tebe počkám. Ano? A tak jsem šel. Musel jsem opravit letadlo. Druhý den na večer jsem se skutečně vracel. A už z dálky jsem viděl malého prince, jak sedí na zítce, nohy jak má svěšené a jak s kým si hovoří. Tak ty už si na to nespomínáš? Ale jistě, je to ten den, jenomže ne to místo. Poznáš to? Je to tam v písku. Tam, kde začíná má stopa. Jenom tam na mě čekej. Dneska večer přijdu. Jo a prosím tě. Máš dobrý jed? Nenecháš mě dlouho trpět? No a teď už se plas. Proč? Chci jít dolů. Mazej. Ty se teďka baví z hady? Neboj, už je pryč. Hele, opravil jsem letadlo, můžu letět domů. Je, to jsem moc rád. Já dneska taky poletím domů. Jenomže je to mnohem dál a je to mnohem nesnadnější. To ne, ale ano. Vzpomínáš? Jsem zodpovědný za svou růži. A moje planeta bude přímo nad místem, kam jsem spadl. Musím se vrátit. To si děláš srandu, tu zkusku s hadem. Já tě nikam nepustím. Musíš. Víš, nebude to vypadat hezky. Budu vypadat, jako kdybych zemřel. Ale nebude tomu tak. Moje tělo je jenom moc těžké a planeta je moc daleko. Nemůžu ho brát sebou. To tělo bude jenom jako stará opuštěná skořápka. Staré opuštěné skořápky přece nejsou nic smutného. Vy? Večer jsem neviděl, kdy malý princ odešel, protože jsem usil. Když jsem ho potom v poušti dohnal, kráčel rychlým a odhodlaným krokem. Uviděl mě a řekl, neudělal si dobře. Zarmoutí tě to. Už jsme tady. Posadili jsme se. Malý princ mi tenkrát dal poslední dárek. Vidíš? Zase ty hvězdy. Od teďka, kdykoliv se na ně podíváš, vzpomeneš si na mě a spatříš místo nich 500 milionů rolniček. To bude nádhera, víš? Já na tebe budu taky vzpomínat. Ale teď už musím jít. Malý princ se pomalu roze chvíle zvedl. Já jsem nebyl schopný se pohnout. Naposledy se na mě podíval a udělal krok. U nohy se mu zablesklo cosi žlutého. Malý princ ani nevykřikl. Jenom znehybněl. Znehybněl a padal, jako když se kácí strom. Všude tam byl písek. Takže to ani slyšet nebylo. Slunce sílí, začíná den,
Vítr se mění, já stojím v něm. Tam nad zemí se ztrácí čas, pořád slyším jeho hlas. Tam nad zemí se ztrácí čas, jen jeho úsměv zůstal v nás. Víte, večer jsem si myslel, že malý princ zemřel. Ale nebylo tomu tak. Ráno jsem totiž jeho tělo v písku nenašel. Asi nebylo tak těžké. A proto vím, že pořád žije. A říkám vám tady všechno takhle dopodrobno, jenom proto, že mám strach, že na něj zapomenu. Je hrozně smutné zapomenout na to, že máme takového přítele. A taky mám strach, že se začínám zabývat jenom číslicemi, že se stávám takový jako dospělý. A to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuji. Za pozvání, za to, že jsme se takhle sešli. A ještě bych chtěl říct jednu věc. Já nejsem moc zvyklý na potlesk, tak děkuju, že jste skončili rychle. A hlavně jsem chtěl říct, pro mě je to důležitý. Já jsem si říkal, že to na konci budu říkat, protože já jsem v tom Malém princi o Baobabu příliš nemluvil, ale ten Exupery, co to napsal, tak tam lidi přirovnává k Baobabu. A on to tam popisuje víckrát. A ten Baobab je ten strom, který Malej princ musí vytrhávat, protože on je tak velký. V té Africe to asi tak nevadí, ale na jeho planetě Malé je to problém, protože ten Baobab se tak rozroste, že by mu tu planetu roztrhal na kusy. No a ten Exupery přirovnal ty lidi k tomu Baobabu. Jakože se taky takhle chováme. A já myslím, že on žil v Africe taky a znal to tam, ale dneska by použil třeba jiný příměr, že by třeba použil, že my lidi se chováme spíš jak rakovina, že kromě nás tady nikoho jiného nechceme a je nám jedno, co se vlastně tady děje kolem. Když jde o nás, že my náhodou jsme nemocní, tak dokážeme všechno zastavit, ale nedokážeme zastavit auta, když ničíme celou planetu, nebo sami sebe, naši aktivitu. A já bych byl rád, kdybychom o tom trošku přemýšleli, co vlastně tady děláme. Tak to je jenom tohle. Já sám jezdím hodně autem, tak o tom přemýšlím hodně. Tak děkuju, mějte se hezky.